Tak, máme tady příklad z minulé, kdy jsme si dělali domeček, jednoduchý, který je tvořen nějakým základním obdélníkem tvořící dům, jak kdyby, pak je tam přes trojúhelní střecha a pak je tam pozičně přes proměny udělané i okno. Takže když se podíváte, tak je tam hromada proměných, možná se v tom hůř vyznává, ale myslím si, že je ten o zvyku. Jo, výhoda toho je, že se dá pak jednoduše všechno upravit a vy vidíte, o čem to je. Zároveň bych pak tu velikost okna mohl využít a používat všude jako nějaký parametr. To znamená, že bych neměl natvrdo nastavenou šířku domečku, výšku domečku, pozici domečku Y, ale automaticky by se mi to měnilo podle velikosti okna. To tady už nemám uděláno, mám to ale myslím na jednom příkladu na webu. Ono to docela pak ještě znepřehledňuje ten kolo, takže byste se chtěli mrknout, je to na webu, na stránkách. To jsem si teďka trošku ještě pohrál tady, tak jsem si tady udělal to okno, které je zase nějak uděláno parametricky, takže je odvozeno od šířky, výšky a vzdálenosti od střechy a vzdálenosti okna od obvodové zdi. To znamená, že když chci napočítat pozici X, tak mám tady ten vzorec, že beru pozice domečku X a vzdálenost od obvodové zdi a to samé pro Y, když tam řeším vzdálenost od střechy. Jo, pak už máme jenom šířku. Takže máme takovýhle obrázek a já bych se chtěl teďka zaměřit na podmínky, což podmínka je konstrukce v tom programovacím jazyce, která vám slouží k vykonání nějaké akce, jenom když se splní ta daná podmínka. No, nebo ještě jinak, když platí něco, tak se provede daná podmínka. Jo? Už jsem tam řekl to slovo když, no, nebo také pokud platí něco, provedu to. Takže v tom programovacím jazyce je překlad jako if. Jo? Protože to pochází z angličtiny, jo? Takže to může vypadat nějak takhle. Aby se to dalo asi. No, tak to bych to ještě možná upravil, že pokud platí to, co je uvedené v těch kulatých závorkách za ifem, tak se vykoná to, co je v těch hranatých závorkách. Dneska je to docela jednoduchý. S tím, že ale máme tam ještě variantu, nebo máme tam tu věc, pokud platí to, co je zde. Co to je co je zde? No, může to být výraz, může to být proměna, může tam být nějaká matematický výpočet a tak dál, ale hlavní princip je v tom, že tady ten, vždycky se ověří ta výsledná hodnota, jestli je true nebo false. Pravda nebo nepravda, jednička nebo nula. Jo. Pokud je true, jednička, tak to platí a vykoná se to, co je uvnitř. Pokud ne, to je false, ten výsledek, tak se vyskočí a jde se dál. Ještě tady můžeme mít udělanou konstrukci else. Jo, která vykoná zase to, co bude uvnitř. A vykonej tohle, pokud platí podmínka, tady by mělo být vykonej tohle, pokud neplatí podmínka, něco v tomhle se stylu. Takže berte to takhle. Jo. To, co je
Pokud je splněno to, co je v kulatých závorkách za ifem, vykoná se tahle ta část. Pokud to není splněno, vykoná se tahle ta část. No a ještě to má takovou vlastnost, že můžeme ty ify nějak jakoby združovat. Takže tady můžeme mít první if, pak můžeme mít else if, no, další podmínku. A takhle to zase můžeme dávat a na konci může být zase jeden else. Jo, těch elseů samotných tam nemůže být nikdy víc, ale může tam být víc těch podmínek. Jo? Pokud platí ta jedna podmínka, tak se vykoná to, co je v té jedné podmínce. Pokud neplatí, zkontroluje se druhá podmínka a takhle se pokračuje dál, než se projde všechny podmínky. Jo? Tak se tím nebudeme nějak asi víc rozpitvávat, ale zaměříme se na to, co můžeme dát dovnitř těch podmínek. Takže já, kdybych chtěl udělat takový jakoby se školní příklad bych řekl, ale proč ne, nebo na škodu. A když si udělám proměnou boolean, což je true nebo false, to bude se jmenovat funkce, já ji na počátku uvedu, jakože mám počáteční hodnotu false. Jo, a tady dám podmínku, if slunce. Se rovná false. Tak by se mělo objevit na obloze. Jo. Takže použijeme ellipse. Co bych chtěl mít nějakou barvou, že jo, rozumnou. Dívám si to nějaké žluté, ne? Tak tady jsem si vzal žlutou barvu. Tak co si myslíte, že mi to teďka udělá? Nic mi to neudělá, přesně tak. Mě nadává, že očekává něco, nějaký token uvnitř tady té podmínky, jo. Já bych teďka tady mám být na otázku, takže já to tady zakomentuju. Máte pravdu, nic se tam nezměnilo. Jo? Co musím udělat, aby mě to něco udělalo? Musím tady dát do té proměnné true. Jo. Takže teď by se mi snad mělo objevit slunce. Jo, mám tam slunce, nebo něco tomu podobného. Co bych mohl upravit? Když tohle nechám takhle, tak co bych musel upravit, aby to fungovalo? Ano, jo, můžu ještě prohodit. Můžu tady prohodit tohle z toho, ale to, se to chovat stejně, jo. Ale je vidět, že to chápete, jak se tam provádí to vyhodnocování. Já se můžu, a tohle je prostě porovnání. Když slunce, ta hodnota v té proměnné slunce je rovna tomuhle z tomu, tak je to true. Když to není rovno, tak je to false. Protože jedno rovná se syntakticky znamená dosazení. Jo? Jedno rovná se máme tady, takže se nám tam ukládá ta hodnota. Zatímco dvě rovná se znamená porovnání. Takže kdybych tam nechal jedno rovná se, tak co myslíte, že to udělá? Ono nám to, já to můžu s vámi převést, teďka nám to vlastně vezme tu proměnu slunce, uloží do něj hodnotu false a přečte si tu hodnotu z toho. Takže já ještě, teď tam nic nebylo, jo.
já můžu udělat tohle sto. A teď bych měl vzít proměnu slunce, uložit do ní true a přečíst hodnotu true z ní. Jo, to znamená, že bych to měl vidět, ačkoliv tady má nastavený false. Jo. Viděli jste, že... Viděli jste, že tam jako teďka mám slunce, ale mám tam jenom jedno rovná se, nemám tam dvě rovná se, takže neporovnávám, ale zapisuju. A tím pádem to slunce se mi tam zobrazí, ačkoliv bych to teoreticky nechtěl. Takže bacha na to, jedno a dvě rovná se není to samý a potřeba vědět, co použít. A já nemusím vůbec mít tady, jak jsem tady měl před tímto porovnání, a já to tady vůbec nemusím mít, jo. Protože teď jsme si ukázali, že když do toho něco zapíšu, nějakou hodnotu, tak on si to sám vyčte. Takže já tady můžu nechat klidně takhle i v slunce nic víc, on si vezme tu hodnotu z toho slunce, vyčte ho a pokud je true, zobrazí, pokud je false, zobrazí. Jo. Nic víc složitějšího tam není. Jo, když teďka to pustím. To se tady rozběhne. Tak tam není, jo. Teď tady můžu jenom jednoduše přepsat na true a bude tam. Doufám. Proč si to ukazujem? Protože ty podmínky jsou ale jako výrazně mocnější než jako takovýhle jednoduchý použití, jaký tady máme. A můžou nám umožňovat nějakou interakci s uživatelem. Takže já bych chtěl, aby když mě uživatel klikne na slunce, tak aby se slunce přebarvilo, třeba na noc, nebo začalo víc svítit, nebo něco takového, aby přibralo paprsky. A to prostě se budou hůř dělat, to se mi nechce. Teďka ukazovat, to si můžete vyzkoušet vy. A já udělám to, že když na slunce kliknete, takže se zbarví do noci, do měsíce třeba. Jo. A to bude udělané tak, že processing jako sám o sobě jednoduše zpracovává kliknutí od uživatele a polohu myši v tom prostředí. Takže my máme něco jako proměnou mouse y a mouse x, které nám říkají, jestli na jakých pozicích je ukazatel myši a ještě tam je proměna mouse reset, která nám říká, jestli je zmáčknutý daný tlačítko na myši. Nebo jestli někdo zmáčkne momentálně tlačítko. Tak. A já bych chtěl udělat to, že když mám zmáčknutý tlačítko a to tlačítko je v oblasti, kde je to slunčko, tak aby se mě přeplo, aby změnilo barvu. Takže vezmu si tady to mouse preset, což je zase nějaká ta vnitřní proměna tam, přepíšu to slunce, ujistím se, že to je true, jo. Je to opravdu zmáčknutý. Teoreticky bych to tam i nemusel, ale jako... A to si teďka nejsou jisté, na to se pak podívám, no. A myslím si, že funguje 100% na pravý a nevím, jestli reaguje na levý. No. Můžeme to vyzkoušet, uvidíme, ještě se podíváme do nápovědce. Tak, a teďka vám ještě ukážu jednu věc, jo. My chceme fungovat v tom režimu, že když nám... A nebo ne, nechme to takhle. Tak tam bude slunce, když není false. Tak já to slunce překreslím něčím modrým. Malování. Malování jsem zapíčil modrou, tmavě.
Teďka tam nebude fungovat, že už málem dělám ten stejnou chybu jako minule. A je to docela z jednoduchého důvodu. Teďka si tam máčku a nic se neděje. Musím si debuvěc. Kdybyste měl zkusil přemýšlet, co je špatně. Když to padá, to máš zákaz. Tak, co si myslíte, že je špatně? Proč se to nemění? Ne, právě že teďka tam není nadefinovaný, kde se to bude. Ještě jednou? To je porovnávání, to je v pořádku. Problém je v tom, že já to teďka napsal do funkce setup. My jsme zatím všechno dělali v funkci setup, ale ta se provede jednou na začátku, takhle proběhne a skončí. Už se nic nikdy nevolá znova. To znamená, že já, když už to teďka spustím ten program a klikám, tak mě už se to tady neověřuje. Už to ten program kašle, to neřeší, už to prostě jednou nastavil a je hotové. Jo? Už jenom čeká, že vypnu. Proto ale, abych mohl kontrolovat neustále ten stav, tak je tam funkce draw. Já si tohle to celý vezmu. A místo toho setupu si tady vytvořím novou funkci void. A tahle funkce funguje právě trošku jinak. Ona se vyvolává pořád, to znamená, že 30, mělo by se asi myslím 30krát za vteřinu spustit a proběhnout. Takže ona 30krát za vteřinu se podívá, jak je nastaveno to mouse press a v závislosti na tom buď vykreslí elipsu žlutou barvou, anebo modrou barvou. Jo? Když držím myš, tak je to modrý, když opustím, je to červený. Takže se mi tady přepíná ten kontext. Ale vidíte, že můžu kliknout kamkoliv a reaguje to na to pořád. V čem je problém tam? Ano, není nadefinovaný, kde bychom měli kliknout. Jo. Já bych vám dal asi teďka chvilku čas, abyste zkusili, nebo takhle. Myslíte si, že víte, jak to tam nadefinovat? Jo. Tak jak byste to udělali? Jak nadefinovat, aby to fungovalo jenom v té oblasti toho slunce? No? No? Jak na to? Pojď mě diktovat to, jak kdyby. Říkej, co tam mám doplnit. A asi takový? No, ale jak to použít přímo? Jo, jsou dvě varianty. Já můžu do tohohle strčit další podmínku a zkontrolovat, že spíš do toho druhého. Tady bych zkontroloval, jestli mouse X je větší než něco a menší než něco. A pak bych ještě zkontroloval to epsilon. No, protože když se na tím zamyslíte, tak já mám tady tak já mám osu X a já potřebuji zkontrolovat, že moje myš je moje pozice myší je větší než tahle vzdálenost, ale zároveň je menší než cokoliv odsaď dál. Jo? Takže musí být menší než tady tenhle bod na té x -lásce. To samé s tím y platí. Jelikož je to kruh, tak je to ještě náročnější. Protože my bychom ten kruh museli popsat nějakou rovnicí a kontrolovat to v rámci té rovnice. Ale s tím se nebudeme zatěžovat, ohraničíme si to jako nějakým obdélníkem a budeme to kontrolovat v rámci daného obdélníku. Já vám
to asi nastíní, jak na tom. To tady ještě prohodíme, to nemusíme nekdovat. Jsem ještě prohodil to, že když to je zmáčknutý, je to modrý, když to není zmáčknutý, tak je to, nebo nechal jsem to stejně, ale přehodil jsem to vykonávání, abych tady mohl přidat tu podmínku moji. Já můžu ty podmínky za sebe združovat. Teď mám nějaký to mouse press a když se to rovná true a zároveň, co jsou ty ampersandy, dva, jeden ampersand je bitově porovnávání a dva jsou logicky. Znamená, že se mě vyhodnotí ten výraz, jak kdyby, to porovnání a zároveň se bude kontrolovat další. Pokud to platí všechno, tak to projde a pokud ne, tak to bude false. A to si ještě ukážem. Tady přidám to mouse X. Je větší než... Tak, no, měl jsem tam 30. A já si tady ještě udělám nějaký proměny. Teď už se dostávám do té situace, že už si nejsou úplně jistý, jak to je. Takže stírka a slunce je 30. X se rovná 50, takže poloha jako Y osy je 50, Y nám jako 50. Tak, podstatně je, že těch 30 je průměr a to pozicování je od středu. Takže těch 50 vychází tady na střed toho toho kolečka, jo, že ta pozice X, nebo slunce X a slunce Y je ve středu a pak je to 30 jakoby průměr, takže poloměr je 15. To znamená, že já potřebuji, aby Xová osa byla větší než círka slunce děleno dvěma a ještě to musím dát slunce X minus šířka slunce dělám bylo. Tímhle kontroluju... Tímhle kontroluju tuhle tu vzdálenost. Teďka. No. Tak. A teď chci další věc kontrolovat. Tu obrácenou. Že s tím sluncem, že s tím kurzorem nejsou dál, než je tahle ta hrana. Takže si zase přidám mouse X, tentokrát je menší, je slunce X plus círka slunce, děleno dvěma. O to děleno dvěma, protože ta círka slunce je průměr, ne poměr. No a teď vlastně to samý můžu vzít a zopakovat pro Y osu. Já už všude jenom vyměním X za Y. A mělo by to fungovat. Doufám. Zahodím ty ambasády na konci. Takže pokud platí, že je zmáčknutá myš a zároveň pozice kurzoru X je větší než slunce, šířka slunce děleno dvěma. No, tady ten vzorec, já ho nebudu asi převykládávat, už je, tam ten vzorec řekne víc, když se na něj podíváte. A zároveň musí platit všechno to, co je pod tím. Takže musí platit tyhle ty čtyři, nebo vlastně pět podmínek, množených do sebe. Jo. Tímhle můžu, jako kdybych zanořoval podmínky, můžu tady mít čtyři ify v sobě, nebo pět ifů v sobě, které se budou chovat úplně stejně, nebo to můžu napsat přes ty ampersandy, což znamená jakoby logický AND a zároveň příkladu. A bude to fungovat úplně stejně. Doufám.
než když kliknu do prostředka, jo, nebo kamkoliv uvnitř toho, to funguje, když kliknu kamkoliv jinam, tak to nefunguje. Zádrhel je v tom, že když kliknu tady do rohu, kde prostě máme nadefinovaný ten obdélník, tak to pořád funguje, jo. Že on to nefunguje až jako tady někde za hranicí toho obdélníku. Vidíte, že to ještě tak běží, já ještě tady si upravím, abych ty proměny mě seděly. Abych vám mohl teda ukázat, že když to teďka zvětší, že se to opraví. My jsme si ukázali tu názornost těch proměných akcí, že jsou fakt dobrý. Takže já chci mít větší to slunce, protože se mi zdá malý. Když si ho nehodám níž, jakože bude zapadat třeba. Pomalé. Jo, a jelikož mám teďka všechno proměnýma, tak mi to pěkně funguje. Jo. Ale jak byl za velikost toho slunce, tak to nedělá nic. Tak. Já bych vás teďka poprosil, abyste si to vyzkoušeli. A abyste si třeba udělali takhle rožnutí a zasnutí v oknu. Jo, nebo rožínání a zasínání okna, protože vám tam někdo rožnul u nich domů a zase zasnul. Aby to nebylo takový stereotypní, že všichni lidi a slunce. A můžete zapřemýšlet, kdo to bude mít, tak může zapřemýšlet, jak udělat zapnutí a vypnutí. My teďka děláme jenom, že to svítí, když to držíme, nebo nesvítí třeba, když držíme to tlačítko myši. Ale já bych chtěl, abyste máčkli, krikli a rožli, jak kdyby, máčkli znovu a zhasli. Ale to je až takový druhý úkol. Zase zkuste vrhnout do toho prvního úkolu a uvidíte, jak vám to půjde. Jsou nějaké otázky ještě k tomu? Chce se někdo něco zeptat?